Zdravím. Dobrý den. Dobrý. Tady vyvádíte, co mi jdete do Záhoří? Co tam? Do Trojku. Hrubal. Jméno mé. Hrubal. Smůla je, že jste přijeli první. Většinou jsem tady já. Ale když jsi tady novej, Kouknu, vidím, že tady máme tohle, ne? Když to vidím, tak snad vím, co mám dělat, ne? Jestli na tohleto chytneš zajíce, tak já před tomu pokleknu, řeknu, že jsi lesů pán. Ale pojď sem. Větve. Hladina tady, potok tam, může pár těle těch větví. Udělat takovýhle rozdíl hladin, co? Abys přežil v lese, v divočině, musíš znát spoustu různých fígů. Co kdyby byla válka? Ale kdyby byla válka, šel bys? Mám 6-týdenní výcvik záloh. Pomáhám armádě 2 týdny každý rok. Kdyby byla válka nebo virus, jdu mezi prvním. Já se nebojím. Já mám výcvik boj muž proti muži. Znáš boj proti muži? Rozhodující je vždycky boj muž proti muž. Pojď sem, ty lovče. Pojď, hele, hra, stavidlo. Malý, česno. Vysunu a voda, co? Jo, ty budeš chytrý jak opice. Hele, hladina naklesá. Pouším. Tenhle ten fígl znají jenom záhoráci. Každýho záhoráka. Katy v Záhoří jsou nevykradnutelné. Kromě tohohle mechanismu mýho, máme ještě kýhoze. Je v Záhoří přes zimu hlídá chaty. Náčelní osady. Hlavně kvůli tomu teda, že tam je i přes zimu. Jestli by vás zajímalo, kdo by byl náčelníkem osady, kdyby kýhoz nebyl v osadě přes zimu. Neputná, já mám spoustu práce v její hlavě, nemůžu být nastálo v Záhoří. Hele, vem to na dvojku, na malý otáčky, rozumíš? Tamhle zádu tě to krásně vyhoupne. Petě, nemáš to vypuštěný, můžeš rovnou prčet, víš, no, kupy zrná. Jo, ahoj, holky Rybákovic, a už to nejvíc, už to prčí, jdeme. Rozdělili to. V Praze si vozí prdele na asfaltu, tady nejsou schopný projet potok, aby to celý nezničili. Petenovejte, ty pražák jak poleno. Milostivá, kdybyste měla nějaký problém s odzimováním, kdyby tady náš lovec jako nezvládl nějakou technickou, jako hrubou silovou práci, tak já jsem tamhle ta chatka na tom ostrůvku, ta nejhezčí. Jako jediný v osadě mám tady motorovku a křovinořez, prostě tyhle ty mužský jako věci. Jako o toho jsem tady v osadě a... Půjdeš napřed, nepůjdeš tady v těch botech, jo? Nebo dojdi prostě, papa. Ne, tu prdele! Milena s Romanem jsou pryč. Byli tady v kůlně zamčený na izometrický zámek, ještě jim říkám, Romane, Mileno, zima nebude tak dlouhá, jsou pryč. Milena s Romanem jsou pryč. Pohodě, jak můžeš říct, že jsem v pohodě? Připravdě jsem v pohodě? No tak tady dřevo ti zůstalo, no. Jdu dělat kafe, jo? Vladimíre! Kýhoz! Hele, kolem potoka nebyly žádný stopy po gumách, jo? Nikdo tady je od na zimy nebyl. Musíme prohrát les. On mohl přijet totiž autobusem, zakopat to v lese a časem to nenápadně odvezou autem. Co, chceš tomu něco říct? To byla nějaká pražská ironie, ne? Ne, nejsme tady všichni. Viděl někdo stýbla? Ještě nepřijel. Krauzovi tady nejsou. Vždycky přece jezdili všichni na první víkend, ne? Ne, Kraus, ne. Židi vždycky kradli legálně, ne? Mánku, brz. Který přišel přes les, anebo... Hele, já jsem ten poslední, kdo by tohleto řekl. Vždycky jsem respektoval jeho postavení náčelníka. Hele, jestli tak on není pachatel, minimálně selhal jako náčelník. Takže si myslím, že bychom měli zvolit novýho náčelníka. Ale mami, ne. Policajti se v žádném případě volat nebudou. Osada si tady vždycky všechno přece vyřešila sama, ne? Hlasovat se o takovýhle věci taky nebude. Za normálních okolností by tohleto rozhodnul náčelník, jo. Ale protože žalejkýho z není, myslím, že by bylo přirozený, abych to... Já bys co? Co? Jako jsem umyslivců. My jsme tady noví, já jenom nechápu, jakou má logickou spojitost členství umyslivců a komunální politická moc. Ale nech těch pražských chytropeckých kač. Omlouvám se, promiňte. Mě ukradli motorovku a křovinořez. Já jsem z toho rozklepaný jak nejtek. Já jsem proti. Musím si koupit novou motorovku. Než si koupí někdo jiný, víš? Roman a Milena mi pomáhali udržet vliv, chápeš to? Motorovka a křovinořez, to jsou atributy moci. Zvuk Milanových efilaček zní jako symfonie. Musíš mi dát prostě další prémie. Ale naše země. Naše... Voda. Voda. Lučí. No, lučiny. Alanko. Alanko.
ale bez motorovky nebudu mít jako náčelník žádnou autoritu. Nejsem, Helenko. A bez motorovky dlouho nebudu. Ale bej bych měl, než se nám tady začnou množit tyhle ty pražský jintoši. Ty samý změny, to je na tomto špatnýho. A změny, to je mor. No to si za ten intoš dělá srandu. No to je mazec, já dneska vylítnu z kůže. Vypadá ti tohle jako bejt vhodný? Máme tady takovouhle situaci. Ty si v klidu tady chytáš ryby? Protože vám nic neukradli, to je ono. Je typická pražská bezohlednost tohleto. Celá osada je z toho tady úplně na nervy. Ty si tady před nima klidně chytáš jako ryby. Proto jsme sem přijeli. Ty si necháš do toho krafat od vlastní manželky? Snad nemyslíš vážně, ne? Stejně tady nic nechytneš. Tady nikdo neviděl rybu 10 let. Ty vole, ty máš internet, ty chytáš podle YouTube. Ty vole, to si nevymyslíš, ty vole. To svět neviděl, pes to nežral, ty vole. Pravdoláska. Tam tebě byl t-shirt dlužnej, ty vole. Když se jede přes potok, používá se takový speciální, docela složitý tajný trik, o kterým tady vědí jenom záhoráci. Kromě toho tam nebyly žádný stopy. Já mám 6-týdenní výcvik záloh, já tyhle ty věci bezpečně poznám. A Šminek. No? Prosím. Prosím vás, když jsme se tady takhle sešli a bohužel se ukázalo, že Vladimír Kýhos s tím má něco společného, tak hodnej, netahej mě za slovo. Prostě v této situaci, kdy je Vladimír nezvěstnej a podezřelej, my jsme měli přistoupit k volbě prozatímního náčelníka. Což znemožní teda jeho výkon funkce. Stane náčelníkem stálým. Děkuju. Za podporu. Jo. Díky ještě jednou. Takže zahajuju volbu náčelníka osady. Má k tomu někdo něco? A kdy ho pustí? Přece jenom je to náčelník osady, tak ať víme, jak jsme na to. My sem nejezdíme autem. Jo. Necháváme před osadou. Někdo to musel udělat, ne? Ty věci přece neodešly sami. Jako nemají nožičky. No jo, když teroristi zautočili na dvojčata v Novém Yorku, taky se muselo žít dál. Takže když jsme se tady sešli, aby jsme zvolili novýho náčelníka, tedy logicky rovnou náčelníka stálýho. Hov. Na věci. To je směšný, ne? Když všechno dělá podle YouTubeových videí. Sil super! Jak chcete? V pohodě. Bylo na čase, ne? Jo, chápu. Z Prahy vnuslí podola. Když nejsem ochotnej přizpůsobit svý civilní povolání funkci, tak se neseru do voleb. Hele, lásečko, žádná blbá moždinka nebo debilní vrub. Já tam dám chemickou kotvu, nikdo nevyrazí ani dynamitem. Nezlehčuj to. Alarmové systémy přijdou nainstalovat za 54 minut. A ty bys měl hledět svýho a jít utěsnit studnu, ne? Tu díru na vodu, jo? Studnu. V té Praze něco hulíte, nebo co? Škvíry. Utěsnit studna. No, mohl by třeba zítra utěsnit studnu. Mezi náma je fakt jako nějaká jazyková bariéra. Co za tohle? Lásečko, tímhle neprojde ani prd. Když tam bude ta mříž, tak neotevřete okna. A ten prd, jak tomu říkáte, opravdu neprojde ven a zůstane vevnitř. Promiň, Heleno, já už jsem z těch událostí tady opravdu rozrušený. Vyřezal tyhle ty figurky husitů? Teď mi tady náčelníkujou Pražáci! Husický hnutí dobude celou Evropu! Ale přemýšlej, kdyby to okno šlo otevřít, tak by se tam říš dala vyrazit zevnitř. Proti směru ukotvení. Jako přijde zloděj, zarazí teleskopický beranidlo a drb ho! Golem. Tohle je taková klasika. 10-místný kód, po třetí blbě namačkáš, asi se takovej bordel, že tady z toho sikorky budou mít migrénu ještě příští týden. No, pak je druhá varianta, ale to je opravdu frajerská verze. To je na otis prstů, jo, takhle. Jo. Nesmíš teda samozřejmě udělat průser s cirkulárkou, jinak se nedostaneš domů, že jo? neuč horla lítat, jo. Tohle se mi líbí, ten otisk. Jo, otisk. Jasně. Ti každý uslyší, co říká. Přitom zloděj je tady někde mezi náma, po 50 na 50. Ale dneska umí imitovat každý. Hele, Krampolovský Belmondo, 32 zubů v horní čelisti. Slunce svítí, já jsem tady. Co byste chtěla víc, mademoazel? Ne, Milane. Ne. No, ale někdo jako imitovat může umět, jako dneska, co? Mně nepadá v úvahu, já chci otisk prstu. Milane, vždyť to kontroluješ už po třetí. Já vím, jak.
zkontroluji, jestli ten alarm dobře běží. Ježišmarie. Alarm, buldok, aby se vám dobře spalo. Sabina, ty tady umí ani prostřihávat. Já střihnu louha já, který dělá půl kruhy kolem uší, ty uši pak vypadá jak měsíčky šťouratých mandarine. Ne, to není kvůli tomu alarmu, hrdano. Já prostě nemůžu zamhouřit oko v osadě, kterou vede náčelník z Prahy. Z Modřanta nebo ze Smíchova. Takže Jožan mu nepomůže. Ne. Já taky ne. Tedy jako nejdřív, že bych mu nepomohl. Srovna to začne dělat, znemožní se a já to ve správnou chvíli zachráním. Heleno, jo. Jo. Všichni pak budou vědět, kdo tady má být náčelník. Jo. Heleno, díky. Počkej, tobě nepřipadá trapný spíš to, jako že náčelník neumí utěsnit studnu. No, to si dělá srandu, že to je sranda. Heleno, dělá si srandu. Jaký problém? Ne? Ne. No to ne. V zápisu ze schůze našeho osadního výboru se jasně píše, že studna se musí utěsnit tenhle ten víkend. Voda pak může být závadná. Jednou se to neudělalo a všichni jsme tady lítali jak aligátoři. To si asi na svědomí jako nevezmeš, ne? Jako jo, můžu tě jistit. No tak s tímhle tím tvým jako somálským somatotypem mě neudržíš, jo? A za druhý já se přece jako nebudu pouštět do tak zodpovědní činnosti, jaké utěsňování studny, ne? Od toho si přece volíme náčelníka, aby v těle těch těžkých chvílích na sebe vzal prostě tuhle tu obrovskou zodpovědnost. Mm. No jo. Jedině, kdyby si teda tu zodpovědnost jako na sebe zí, jako nedokázal. Což bych pochopil, přece jenom si z Prahy o někud jako zchuchle. Nebo... Co to tam ten srovnal vyvádí, vidíš to? Jdu tam. U té studny teďko zuří politický boj. Vidíš tam zuří politický já boj? Já vím, že tam zuří politický boj, ale já to vidím spíš na ten keratin. Zažehlíš mě. Jedině zažehlovat nebudu, prosím tě. Teď u té studny... Přestaň to opakovat. Vem si tu žehličku a pojď. Teď budu zažehlovat. Hele, utěsní to s tím fízlem, všichni si pak budou myslet, jaké je to super náčelník. Já a spadnou do studny, já? Já! No, ten otisk už tam vlastně prakticky vlastně není. Naštěstí nejsem blbej, jsem si nahrál oba ty palce. Jsi skvělý. Co to tady vyvádíš, ten, co to je? Víš co? Ukážu ti, počkej. Pojď. Nahoru, pojď, levá. Ještě nahoru, ještě. Nezlobte se na mě, chlapi, ale takhle se studna fakt neutěsňuje. Vy si to představujete fakt jak hurvínek válku, tyjo. No tak já se zavěsím a vytmelím to, no. To nemůžeš tak jako takhle naplácat srovna. U vás v Libni možná páčidlo, ale tady v Záhoří je to vždycky špajc. No přijde se, jaká nejasnost, ptej se. My si tykáme. Já ti tykám vody jak živá, ne? U pořádný dřiny se sakra tyká, ne? Pojď sem ke mně. Pojď sem ke mně. Poval mu. Ale pojď sem. Dechni na mě. Dělej, dechni na mě. Ty už jsi zťuhla k špundu, jo, takhle, trochu. No, prosím. Ale tohle to je klíčový den pro naši budoucnost v osadě. Já se úplně nevožerbu, ta ona. No, první na Ljubovi, jo. Okay. Nečum, kde co lítá. Udržuj mě napětí. Tam. Pavol. Počkej, tak já se zapsu, počkej. Dobrý, hele. Co dál? Tuhle stranu mám vytmelenou. Jo. Vem páčidlo, posuň ho o půl metru doleva. Jdeš strážníku. A já už to nevydržím, pouším. Nekece, já jdeš. Hele, zarvi to tam silou, tmelím. Nemůžeš mě tahat, ty vole. Vy ty vás skřípej pařád, ty vole. Musíš mě chcít tu zkušna zvednout. Tyhle, teď tam povedete filozofickou debatu, kokoti, ty vole. Jsi zase posínal všem hamfonáš teplou vodou, ne ty? Možíš, jsem ten kýbl s tím sajrej. Navíc. Ty vole, tak už něco dělej, krv, ty vole. Já, ty vole. Kokoti, ty. Ty krávo, že nemůžeš na mě přestat dechat. Milane. Zkus to znova, prosím tě, buď tak hodná. Samozřejmě. Soustřed se, buď tak hodná. Jsi vylitá jak kýbl. Já to zkusím. Ale... Můžeš zavolat prosím mě pánkovi? Jsi... Tam okamžitě jde otevřít naší chatu. Můžete nás nechat, prosím nás, naší dramatickou tragédii o samotě. Buďte tak hodný. Já nevím. Ale... S krtačkem? Máte s krtačkem? Ostatní jsou na prd. To není možný. Helena, soustřed se. Soustřed se. Co to je? Prasopes. Prosím, kdybych tam chtěl nakreslit prasopsa, tak tam nakreslil prasopsa, ne? No a co to bylo? Co to bylo? Co to je? Ne, co to je? To je jasná kuna, to je, ne? Jasná kuna. Promiňte, dneska mě fakt už všichni serete, jako. Ty nejvíc, ale no. Ty budeš jedná eminence. Lásečko, já potřebuju nenápadně vztyčit spojnici tady mezi tou chatou. A tím košem, Bachanesem, budeme se bavit o neutrálních tématech. Zajímalo by mě, kde večer styčíme tu majku. To je jako neutrální téma. Já zkouším starý vojenský pochod. Nic neměřím, jo? To je moje řeč. Máš pravdu. Ty mě tady jako chceš obvinovat jako z krádeže kopřiv, jo? No to je úroveň, opravdu. Přestaň rvát ty kopřivy! Pepa je pryč! Grill! Ukradli nám grill! Pepo, kamaráde, můj nejvěrnější. No patrně. Ahoj, Marie.
Ahoj. Zdeňku, taky na to koukáš, viď? No. To je peklo, ty. Kam dáme majku? Hele, když jsem to poprvé uviděl, jak jsem se rozbrečel jak želva, ty. Američan z Vysočan, ty. Svět se zbláznil. Koše místo majek i ty náčelníci. A já se ptám, co přijde příště? Budeme grilovat na elektrickém grilu u Amíka hamburgery. To bych blil, ty. Naše kultura se otřásá v základech. Ale co mi tady šukáš na mém pozemku? Počkej, nemáš prozkoumaný podloží. Teď je to ostrůvek, ne? No a ty břehy jsou podmáčený. Přesně. Postavit majku na jedném místě tady, to je flusnutí naší identitě do ksichtu. Mrzí mě, že zrovna my dva se neshodneme na zásadní záhorský ideologii. Jarní grilovačku. Uvidíme se večer. Počkej, já nevím, ale motorovka je jako jistý druh žen. Mm-hmm. Exotických, jako... Nedomluví se s ní, musíš se pokusit se nějak na ní jako nacítit. To nevím, ta, říká to soused z hlavy. A taková je prostě i ta motorovka. No, jsem zvědavý, no. Ale jestli zničíš, koupíš mi novou ještě zítra ráno, protože zítra motorovku budu potřebovat, musím uříznout kmen na majku. Jak v neděli? To je typicky pražský hipsterský tohleto. Žádný plán nic, když se to nedodělá, se to dá v neděli. No, chci víst traktore majku z lesa. Jako náčelník nemá řidičák na traktor, to si jasr. Jak se to startuje? Tak, počkej, netáhni to, polož to, nejdřív to polož. Tak, pumpa, jo. Benzín, třikrát. Třikrát máčkneš, první věc, vytáhneš cucák. Cucák? To je ten, cítič. Jo, cítič, ano. To je čerstvý, že jsem chodí ráno holub. Ty jsi hrdina, ty jsi opravdický hrdina, zděndote. To byl sekec, mazec, majstrštych. Ty jsi mu natrh prdel, ale. Slyšíš? Jaký trápí tu moji holčičku pilenku jednu moji zlatou. Ruška z generála! Netrafej mi do toho, buď tak laskav, prosím tě. Panovač, nikdy. Jenom přes můj mrtvolu. Do grilu. Indio, pojď mi jedno pivko. A ne náš gerilík tady. Stačí bohatě tady, že nám tady Amík málem postavil tady místo majky. Koš. Ještě ne, ale bude to. Ten to nedá prostě. Mně by stačil kousek suchýho mechu. Motorovku držel v ruce. Poprvý v životě, teda. V hranici prostě postavil. Hlava mi to nebere, no, ale... Prostě to dál, no. Jako za náš, jo? Jdeme se uklidnit se, prosím tě. Že jsi jako neobřezaný, jo? Hele, Kraus, tebe nemagoří, magoříš tebe na kvadrát, tebe. Bůh je Bůh, pindík je pindík, to. Ale záhorácká pohoda je prostě pohoda. Vracím tu pilou, ale zítra si zase půjčím. No jo, no, pokam budeš muset. Ale no, já to chatu opravdu prodám. Já už nejsem ani nasraný. Jsem prostě demotivovaný. To normálně postavil. Odborně postavil ten oheň. To je jedno. Postavil to jednou, postaví to po desátý. To je právě na tom to nejhorší. Já jsem cítil nějakou naději, jakože to nedá. To horší teď prožívám zklamání. Je to svolává jako bez autority. Vůbec nemá náčelnickou intonaci. No. Pásečko, myslím, že ve vzduchu vysí čtvrté. No to ne, Milane, já jsem unavená po cvičení a za chvilku nám začíná schůze. Zkus se reagovat spontánně. Spontánně. A ven! Vůbec mi nedělá dobře, jak takhle se rovná svolává schůze, nebo jakkoliv náčelníku je. Já ani na tu první koupačku se už netěším, tě. Slunce s takovým pražským náčelníkem jako by ani nesvítilo. Já jsem myslel, že půjdu za tebou, uhořeju tělo duši, že si zlepšíme den. To taky ne. Hele no, začínám cítit, že na mě leze da prase. Hele, a pomoc. Pomoc mi vlastně jako můžeš jako jenom ty. No, lečil. Kolik toho prosím mě na sebe plácáš? Přes jednodílný blavky to přece nebude vidět, ne? To zase na to budou všichni slintat zítra. Ferrari mám v garáži. No a občas bych si ho chtěl pořádně jako projet. Nepochopí tvoji hygienickou stanici. A koukám, že jsou docela normální. Já jsem myslel, že si ty hátky mailujou. Ta deprese je pryč. Pořád nemůžu uvěřit, že se srovnal takhle strapnil. Teď jako náčelníka nikdo nemůže brát vážně. Myslím, že odstoupí sám. Že bysme dali jako malej čtvrteček, co? Už jak vypadáš, jako kdyby si viděla živou mrtvolu. Lásečko, co je? Prosím tě, to je pár pupinků, to nevypadá tak strašně. Víš, čeho to máš? To máš z toho krému, jak jsi na sebe naplácela, víš? Ukaž, jak to máš na blíže. No to ne, hele, otoč se, ale ty to nemůžeš vidět ani ty. Nejsi faraon, Kleopatra, abych se na tebe nesměl dívat.
Ty pár beďarů, prosím tě, ty neděláš. No, ona to... Ona se nějak jako necítí, víš, jak... Cože? Čekaj, jako chceš říct, jako, že nevím, jestli mám jako v noci jako ženu doma, jo. Nevím, jak je to teda u vás, jo, ale... Já naprosto na beton vím, že ji tam mám. Cože? Heleno, Heleno, můžeš mi vysvětlit, laskavě, co tohle to má znamenat? Oba dva víme, že jsi v té vodě nebyla. Že tohle to máš z toho debilního krému. Můžeš mi vysvětlit to, můžeš mi to laskavě osvětlit. Prosím tě, co to je za nesmysl? Tak se půjdeš koupat krásná vymydlená za týden, až ti ta vyrážka sleze. Teď už těch pupínků máš daleko méně než ráno. A ženský se stejně budou opalovat, i když nebudou moc do vody. No bez motění. Hej, ty tady děláš úplně nepochopitelný teatr. A vůbec ti nedošlo, že se tím obhájila ten srovnalův nesmysl s tím zákazem koupání. On tady vypadá jak nějaký svatý Václav, ty vole. No, to je teda paráda. A teď je to jedno, jestli půjdeš na první, na druhou, na desátou koupačku, ne? Milá, ale doprdala je, ale. Hele, víš co, lásečko, teďko obejdeš chaty a řekneš všem, že jsi v té vodě prostě nebyla. To uděláš. Tak půjdu já? Já půjdu po osadě a všem řeknu, že jsi v té vodě prostě nebyla. Jdu. No to teda udělám. Heleno, Helenko, do hospody. Požrat. Jako na co mám čekat? Neboj se, nikomu to neřeknu. Překousnu i to, že tady ten ajťácký pražák bude žehnat novorozeňátkům. Ale jdu si ožrat tu svoji blbou palici. Nechci, lečo! Co jsem komu dělal, kvůli, musím kvůli. Co je? Nic. Žádný zánic pohybek nemám, já jsem domorodec tady, já jsem na slunce zvyklý, ví. Já nečumím do počítačky, ale to by pražáci ale celý den z průhonicu, ale dovolíš? Počkej, tam se ženeš, co to je? Ty tak to oběť autem, ne? Stejně nebudeš pít pivo, nepít kakao nebo limču, ne? Držel mě. Nazdar, huňo, mě zaracha. To je tu štangastu, tady není místo. Vyfina, ty vole. Brutut. Sorry. Vždyť není na zásuvka, nebo co? No tak jako pro mě, za mě. Tak... Jo, děkuju. Udělali, dej si pivo. Já tady nebudu sedět takhle jako veřejně tady, jako s malinářem celý večer, to vypadá to blbě. Jo, aspoň jedenáctku, ne? A cikáni naši přijeli. Ne, sedni si černá, nevím, jestli jsi tu tady. Můžeš, prosím tě, zacvaknout tu počítačku, vypadá to taky blbě. Co se dělá v hospodě? No, pivo, hospoda, cikání, moje chlasta, pěť. Přesně. No, víš, že jo. Nekomentuj to a pij, prosím tě. Jaký to je být náčelník? Divný. Hele, počkej, počkej. Ty jsi náčelník. Já jsem náčelník. Jsi náčelník, který tvrdí, jako, že to náčelnictví je blbost. Tuhle úkolé bavku, co jsem viděl? To je taková balada. To je balada. Náčelníku, do lodě v loď. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Čo, já ti musím říct něco strašně důležitého. Helena v té vodě včera nebyla. Vysypala se po nějakým krému. Strašně jde, oni. První koupačku, tradice prostě. Chtěla se jí zúčastnit. Ale takhle vypsypaná tam mít prostě nemohla a nechtěla, aby tam šli ostatní. A chtěla, aby tam šli ostatní, když už takhle vysypaná prostě nebude. Aby nebyla za toho, za lvář. Ale proč jsi tak skvělej náčelník? Já tě normálně mám rád. Já jsem takovej rád. Já taky. Já nechci, já nebudu, mi to nejde. Já taky. Jsi takový ajťácká mušička. Víš, že je dobrá. Jestli chceš, tak já udělám test. Na synice je laický test, dávej pozor. V rybníku takhle naberu vodu, jo, no. A nechám ji do rána na slunci. Nečkej, co to vidělo. Dítě to má. Ty jsi můj hrdina, Davčo. Hej, Davčo, koukej. No. Kalda je ráno opil, co o to. Hele, koukej, vidíš to? Ani vrstva, ani prstenec. No jasně, Davčo, prosím. Teď to říkám, ne? Ale máme tady ten tézo. Nejlepší, že tam ožel hubu. Ty divochou. Lásičko. Pohoda, Jess. Jasně, lásečko. Kam jdeš? No. Jdu s tebou. Ne, jo, to já udělám, počkej, tak já tě aspoň máznu. Za chvíli to bude pražit. Sílu vrstvy. No. To vaší. Nemají takhle vaší výročí? Výročí svatby, myslím. Mají, víc? Já jsem si to ale no. Nazdar vlastně zrače. Hele, můžeš na mě mluvit hleskově česky, jo? Já nejsem zvyklý na tyhle americký hotintočtiny, jo. Zatímco ty se svlákal v Americe, to je, já jsem nasazoval život v zálohách, ale připravený nasadit život za vlast. Jo, přišli jsme o hodně dobrých chlapů. To je nech si ty svý novosvětský tady, to je,
Milane... Heleno, můžu s tebou mluvit laskavě o samotě, pojď. Nepočká to. Já nevypadám, ale jsem ve velkém stresu, Heleno. Jo, volali z té firmy, co nám dodává to kosmetické křeslo, jako. Že si máme co nejdřív vybrat potah. Amík, cítí vrstvy, jo. Já tě nemůžu mazat. A amík, jo. Ještě to nepřišlo. Ne. Já jsem tě chtěl jenom dostat od toho rybníka, protože se mi nelíbí, jak na tebe šahá těma svýma emigrantskýma prckama. Hele, Heleno, nezdá se ti, že se poslední dobou tak nějak my dva míjíme. Já jsem před chvílí slyšel Južana s Ráďou, jak řešili vrzání postele. Ne, milujou se, mají výročí. U nás nic nevrže. Já vím, že nemáme výročí, ale my jsme to přece nedělali ani loni na výročí. My jsme prostě nevrzali. Já jsem na tebe nezval. Zval jsem teďko, nebo... Co? Ale ne. Ale já přece nechci vonou tyčinku. Teď já bych chtěl tebe. Dobře, tak já zapálím teda vonou tyčinku. Ale já za tu atmosféru přece nemůžu! Ne, tenhle boj se nedá vyhrát. Mnoho lidských duší odejde s tělem, majore. Ale duše vojáka. Ale duše vojáka. Duše vojáka. Duše vojáka ne. Duše vojáka je věčná. Je věčná. No, co chce? Nazdar, proč mu vykáš? No. Je to můj křovinořez. No, to si jistý. Vidím, že to je můj křovinořez, ne? Jsem jediný v Záhoří, kdo tady měl křovinořez. Velhoce nikdo takový křovinořez prostě nemá. Jaká spekulace do háje? Škrabl učepel. Dole. Loni jsem chytil šutr. Jsem si jistý do prkínka dubovýho, ne? Jako, o čem jste mluvili? Můžeš mi říct, o čem jste mluvili? Jak se chovám, to... Ten blbeček za mě dělá tady troglodita, to... A ještě mi sežral rybičkou pomazánku. Cože? Imperium, jo, a kvůli tomu jsem udělal sežrat mojí rybičkou pomazánku, jo. Kam jdeš? Zase? Ty už tam byla? Ahoj, Luce. Mohl bych si počít tady poručíka? To mezi čtyřma očima, že bysme... Hele, Helena mi říkala, že prej ty ji rozumíš. Líp než já? Jo. Ne, myslím si, jako, že bych na tebe žárlil. Tak to fakt ne. Ne. Já mám na mužce spíš toho amíka. Hele, já si musím omluvit, promiň, že jsem na tebe byl takhle nasranej, jako, protože jsi mi sežral tu rybičku pomazán. Já vím, byla pro mě dělaná. No nic, ale je to pro mě těžký, víš. Nevím, jak bych ti to řekl, ale nevěděl bys, jak na ní. Jak bych zase jako získal jako její zájem. Já ho vytečku toho blbečka amerického. Nosovou lázeň, jasně, díky. Hele, já dělám u Heleny v salonu kadeřníka. Díky, Michale. Hele, jestli jsem o tobě někdy pochyboval, což jsem jako pochyboval, tak si strašně omlouvám. Díky. Jsme jako dva pomeranče, Milane. Do džusu je můžeš smíchat. Až když se valoubou. Ne. Držím palce, Milane. Můžeš jít. Hacečko, hele, já jsem nazbíral levandury. Dělal jsem macarát dvojitej. Nejdřív ti vykoupu vlasy. A pak ti dám dvojitou masáž kořínku. Co? Nevoní ti levandule? Ne, nevadí. Vypadám se, jako by mi to vadilo. Hele. Je jako způsobila, hele, to s tou vlasovou lázní, to vůbec nevyšlo. Helena ji vůbec nechtěla, říkala, že chce nějakou jako změnu. Helena je ambiciozní, pro ní je salon úplně jako, to je top, jako nejvíc, jako. Já nevím, čím, nevím. Předtím se mi poradil jako dost blbě. Co to je? Co? Ty mi ty spolu nasypal do nádrže, kakao. Já? Ne, vole, proč? Nekecej, ty vole. Proč mi nerežím tu výšku, chceš překazit? Co? Ty s tebou bych se nebál ani v námořní pěchotě. A proč mi to neřekl? Ty jsi mi to chtěl jako pomoct jako nezjištně, ale nikomu ani mouky. Já taky umím pracovat s choulostivýma informacemi, rozumíš? Jo, a s tím salonem, to je bezvadný nápad. Víš to, já od Heleny, ten salon, normálně převezmu. Milane, udělej kakao. No, Heleno, ty jsi chtěla tu změnu. A tohle to je... Tam vzít.
zemřít. Hlano, strašně rád. Jsme červánky, víš? Ty vždycky všechno vyřešíš. Tak dobře, jedna agentura hledá modela, víš, pro reklamu na novou motorovku. Ale no, prosím tě, tak to. Nepřáníš to trochu? Ne, no, já jsem ti říkal už jednou, že to chci prostě do té agentury. Ještě musím napsat motivační dopis, víš? Já chci, aby si zase na mě byla pyšná, víš? Prosadím se. Jsi slyšel, co mi tady jmenu Stivá říkala, víš? Nějak jako obyčejnýho chatáře. Nambojačku, to jo. Tady už se skoro nevarí, je studená plotná. Já vím, jak se drží pila, prosím tě. Jo? To mám. Moje co? Hele, počkej, já ji nakopnu. Dobrý, jo? Jo, to je bezvadný, ale... Jo. Víš, co bych potřeboval ještě pomoc s motivačním dopisem ještě? Jo, to bude dobrý. Když jsem v Záhoří, stávám se někým jiným. No, když jsem to já, to je blbost. Když jsem v Záhoří, svět jakoby neexistoval. No, jenom že on. To je blbost. Záhorácký dřevo voní, tak jako dřevěně. Dřevěně, co? Teď jsem ztratilní. Já píšu ten motivační dopis na ten, na tu reklamu. Počkej, vůně dřeva je pro mě jako vůně jako Záhoří. Jo, cože? Ty, já na něj vlítnu. Kdy ti to ten dobytek řekl? Jako ty mi tady vyhrožuješ jako nevěrou s Fraňkem. Jako. Počkej, tomu nerozumím. No, tomu nerozumím, no. Já nevím, proč jsem pleteš jako vodákovou. Tak, motorovka, to je dílo boží. Amen, ty vole, to je blbý. Ne. Motorovka není úplně dílo boží, ale je to, její vynález je milníkem pro lidstvo. To je blbý. Motorovka, to je královna nástroj. I když ta sekačka by se urazila, ale sekačka na princezna. Lucko, můžu na moment, mám takovou prosbu. Snažím se napsat motivační dopis na jednu reklamu. Víš, já, že bych tam dělal jako modela, víš? Mm-hmm. Ale nemám furt jako inspiraci. Je to tak směšný, jsem fakt... Aha. Já jsem myslel, že píšeš profesionálně, že mi s tím pomůžeš, ale tak asi je to blbost. No? Proč no, no. Tak? Jako, prostě když běží pila, tak jsem prostě... Já jsem šťastný jak blecha. K čemu? No. K čemu bych to mohl přijel, ale... K sexu? Jako sex je fajn, jo, ale motorovka, to je prostě motorovka. Mm-hmm. Takhle. No. To prostě k ničemu nepřirovnám, to je prostě řezání. Prostě řezání! No, slogan máme, ale ještě potřebuju ten dopis. Počkej, jako teď ne? Jo. Tak počkej, já musím nejdřív napsat ale ten motivační dopis. Cože? Ne, počkej, saň! Heleno, počkej. Můžeš mi k tomu rád laskavě něco říct? Počkej. Heleno, můžeš mi říct, jako přicházím o tebe. Hele, chceš říct, jako, že jsme v nějaký krizi, jo? Cože? Počkej, ale ty jsi vždycky chtěl, abych pro tebe stříhal. Hele, počkej, já se tady mám utápět naší krizi, jo? Heleno, víš vůbec, co mi to tady říkáš? Papa, ty ve té mazece. Lucko, jako jsem k ničemu. Ty jsi mi taky moc nepomohla, ale... Ty jsi odkyval, když mám dávat prostor. Ty ve mě si tak určitě vyberu, prosím tě. Rozpadá se mi manželství a já budu řešit nějaký blbej konkurs, prosím tě. Strom. Poraný strom. Chyť si toho psa. Co tady děláš? Můžu si sednout? Jo, pojď. Ti to chcípne. Vidíš to, a usárna, žádnej taktohací profesor nepotřebuje. I když je chlap ve stresu, má dvě možnosti. Útěk nebo útok. Obojí. Suchej strom, Davide. Jsi si říkáš, proč jsem si vybral suchý strom, když za nic nemůže. Protože to není trestný. Ty za to můžeš, ale všechno to začalo, když jsi se tam přihlásil a vyhrál si ty náčelnické volby. Tam jsem začal ztrácet uhelený respekt. Ty, já jsem daleko víc chlap než ty. Co pak to ten svět nevidí? Já že nemůžu. Já tady znám každý pár v tomhletom lese. Když tady chce vyrůst nějaká houba, přijde nejdřív za mnou, jestli může. Ale ty tady chlápeš na černo, ty ajťáku. Hele, až se Franěk prospí po sexu s mojí krásnou ženou, víš, co mu řeknu? Aby ti sem přišel dát pokutu! Ajťáku. Končím. Se salonem s tebou. I tady se Záhořím. Budu bratranci uklízet tačí hovna po těch jeho pstrose. Když mi to kdysi nabízel, přišlo mi to ponižující. Ale teď mi to přijde ponižující daleko míň, než to, co tady zažívám každý den. Jaký to bylo s tím fízlem?
To je taky dobrý chlap, ne? V čem je ten fízl lepší než já? Musím ještě něco dořešit. Jo, teď vysvištím. To já vím, lidé, to se známe ze včera, no. Já vím. Já vím, pusť mě k tomu. A to... Podrž to, pojďte podržet. Jo, to je jasný, jako je pes, to je paráda, člověče. Pojď sem, nepojď sem. Tak, hele, otočíme to. Jo. Dáme to sem. Podej mi hřebíky. Víš, ono tom pes, to je fakt jako paráda, ten pes, víš. Jo. Drž to tamhle. Jo. No, zvlášť, když máš chatu takhle, jako mimo osadu, víš, to si pak nikdo netroufne. Mm. No jo, no, to je škoda, protože ten pes, to je Baskerville, tyjo, a to je vždycky jako dobrý, jako. Mm. Protože škoda, že tady nebyl na jaře, když se tady kradlo, víš. Jo, to je agentura, no. Co? Hrubal, jméno mé teda. Mě, jo? No. No, můžem, no. Jako. Jo? Půjdeme tam, jo? Takhle, jako mimo. Dobře. Posledu. Máš tam ještě pár řebiků a to. Můžem, no, tak třeba kde bychom. Tam je už ta věda třeba. Nadár, bládeží. Hele, Inňo, tohle je Simča z té reklamky. Já jsem chytil ten kšeft. Ne, ty jsi pomohl najít ve mně mě. Ve mně mě? Už se to spravilo, Arnoštice. Lucko, prostě řezání. Jo. Hele, Arnoštice, pamatuj si, tohle to je bomba chlap. To není žádný ořezávátko, jo? Aby si to věděl. Simčo, můžeme pokračovat. Potřebujete ještě? No. Díky. Hele, buďte tady hodný, mládeži. Jo, oni nejsou vajíčka, jo? No, je dobře. Oni mě možná i budou fotit do půli těla, lásečko. Ahoj, Simčo. No, 5 minut jenom se nasnídám. Máte v tom cateringu vajíčka? Myslím. Minutku jsem tam. Tak jo, těšíme se. No já taky. Ne, no, co naděláš, viď? Kvalitní jenom ženu z Jihlavy, jo? Obávám se, že ti na tom sedí jenom ta zeměpisná část, lásečko. Musím jít, čau. No, myslím, že Simča neměla kafe v kelímku, ale... Křeky? No. Křeky je to, víš proč? Protože jsi spala s Frankem, víš? Jo, možná ne, možná nevíme, viď? Hrne. Jo. Ty víš, co je hrnec, jo? Můj milovaný gulášek se mi neudělal od Vánoc. A dost už to mám dost! Jak všechno překroutíš, tohle to je můj velký den. Tak mi ho nekaž a podpoř mě. Pa, lásečko, pa. Nazdar, Hindo. Jdeme. Drž mi palce. Tak, jdem. No, to je bezvadný. To je nádherná, tyjo. To je bomba. Jak má jemňoučkou tu rukujeť, to je neuvěřitelný, tyjo. Je, jak se na mě kouká, to je. Jak čerstvě narozený miminko. Tajem. No tak to v žádném případě. Tohle to není strom jako určený ke kácení. My tady kácíme jenom souši. No tak to ne. Ne, ne, to ne. Říkám ne, já do toho nebudu růbat takhle. Jít kam? Tak já nevím, no. Tak, že bych to pak zaléčil, to no. Můžem. Co to mám? No nejsem blbej, jo. Nebudu do toho jako zbytečně, co? Já se za chvíli spotím. Nevadí. Heleno, prosím tě, Heleno, prosím tě, můžeš se vrátit do chaty. Já tady opravdu pracuju, nedělej mi ostudu, to teče. Krásný. Dobrý, Heleno, prosím tě, můžeš tady ve světle stojíš tady, jo. Tak jdem, já nemůžu. Vy to je živá bytost. My tady kácíme jenom souše. Tohle to prostě ten strom má duši prostě, no. Nic. Víš, jak dlouho roste takový strom? To je, teď se prosím tě, zatím tady nic nestalo, ne? A my to taky dodržujeme, tohle to je mimořádná situace. Hele, ty tady mají tuhle tu techniku, jak by to přinesli? Hele, o co ti jde? Já vím, že ti to v té sejrárně moc neklape, jo, ale já teď dělám reklamu jako na dobrý věci. Já vím, že tě reklama sere taky, jako jo. Ale já se kvůli tomu na tebe vůbec nezlobím. No, šikovná. A tenhle je s čím? Tenhle pestičko, jo. No, já bych si dneska dal tenhle ten s tím jako pestičkem. Tohle to si vypnu večer. Nebo to sněs, ať to neoschne. No, jak by? Ale já, tyjo, pej se ten cuca. Ne, já nechci jít za manželku, prostě když pracuju, manželka plotně pes do boudy, jo? Bez vlád. Jo, co sundat? Jo, krásně voníš. Vůbec se nepotíš, viď? Ne, počkej, nepotíš se, protože nemáš zanesený pory. Užíváš květinový aldehydický rodokmen parfémový. To je Moschino Moschino, jo? Já bych se vůbec nebál svojí strukturu pokožky a pyžmají. To je do cipřišovýho rodokmenu. Klidně můžeš použít ciprově květinově animální parfém. Nedobrý. Kloe, třeba pro tebe. No já dělám hlavně vlasy, ale zajímám se trochu jako o parfémy. Je to směšný? No, byly doby, když jsem se za to trochu styděl. No trochu, no, to jako dost. Ale od dnešního dopoledne nějak už ne. Jako díky vlastně tobě, tomuhle tady všemu. Jsem si vlastně uvědomil, že prostě jsem, kdo jsem, že to je dobře. Přijal jsem se a naučil jsem se mít rád. Prostě. To je paráda tady. Tě. Jsem kadeřník! Uvědět salonu, kdyby tu náhodou to nevěděl. A navrhnu jednou vlastní parfém! Vozvina. Ty šťastný dneska jako blecha, čo? Tak jdem na to. Jdem na to? Jo, jdeme. Tak jdem na to, motorov. Jdem. Tak,
Kde to chceš? To je odkaď chceš, prosím tě. I malý dítě ví, že se to řeže, buď to z jedné strany nebo z druhé. Tady, jo. Tak já tam mám tu silnější. Hru, dobrý. Jo. Tak jdem, pojď. Tak. Tak jdem. Hele, moment, počkej. Vy tady někde hulíte? Co, co? Nekecej, ty. Vy to s tebe cítím. Ne. Jsme se dohodli přece, že nebudete tady hulit, ne? No, takže hele. Žádný vajgl, jo. Jestli někdo nejde nějakého vajgla, je to na mě ty. Na tebe si dám velký pozor. Ne, přítelkyně. To je holka, to je kamarádka, rozumíš, až dostane jméno, jo. Možná se bude jmenovat po tobě Simčo. Simčo. Ty jsi fakt citlivá holka, fakt. Chloe by ti fakt jako sekl. Tak jdem? A jdem. Co je? Já nevím, mužka. Fakt už nevím. Jdeme, já nejsem žádný. Já nejsem sice žádný jako hrdina z akčního filmu, nějaký blbeček, který tady dělá ratata, ale... Fakt, já nevím, já už nemůžu. Já mi tady bordel s tou pilou už jako hodně dlouho. Smrdí tady benzína. Já nevím. Já. Jdeme na to. Já to nehodím, si můžu. Počkej. Heleno, prosím tě, nech toho. Kluci mají pravdu, opravdu tady smrdí strašně ten benzín. Díky, kluci. Bezva. Tak jdem na to. Hele, oni to opravdu uklidějí. Já to chci dodělat. Po dlouhý době se cítím zase jako chlap. Můžem. Jo, plavou. Dobrý, pojď. Skvěle. To je jistíč, to vypadá jistíč. Tohle to jsou strašně silný lampy, víš? Tohle to je, máme malý odběry, na tohle to nejsme tady zařízený. Na dvou. Jasně, jistíč. Počkej, tak nešahaj tam, nebo tě to kopne. Nesmej pít do ksichtu. Přesně. Simčo, co? No jo, no. Tak si dáme buřty na černým pivu aspoň. Pojď. Franku, my dva jsme spolu domluvili. Dobře. Tak, prosím. No, co já s tím? Nechci. Já to chci jenom dofotit. Hele, díky těmhle těm lidem jsem teďko znovu vlastně chlap. Já se nechci celý život cítit jako kadeřník, který ho zaměstnává vlastní žena ve svém salonu. Ty fotky, které jsme nafotili, ty v té kampani přece budou, ne? Co? No jo, ale stejně to bylo pěkný, jako díky vám, jako se cítit jako vrchol pyramidy, víš, jako ten poslední kvádr, jak tam sedí jako věky, to jsem byl zase já, no, ale bylo to pěkný, ale bylo toho dost, no. No nic, si jim čilu. Jo, jo. Neťane, díky, jsem ti zavázaný. A umím pěkně prosit, tady, co? Lásečko, probuď v sobě oheň, pojď ke mně. Já ti to dopeču, pojď. Rubalovanová kariéra. Je, to je dobrý. Pojďte, pojďte. Ahoj, čau. Podívejte, co jsem dostal. Ahoj. Ruční strunová sekačka, takzvaný křoviňák, jako křovinořest. To je krása, co? Viděli jste někdy něco krásnějšího? Ale nejenom sekačka mě nerozvášnila, ale já jsem teď tak šťastný, lásečko. Chci se podělit o to, jinak prasknu, prosím tě. Podívejte, co jsem dostal. Trtičku odpadu a samozřejmě motorovku. To jsem nazval Esmeralda. Snažil jsem se najít jako nějaký jako ušlechtilý jméno. A tuhle tu strunovou sekačku pomenu po tobě za to, že jsme pomohla s tím motivačním napisem. Hej, miláčku, něco jsme si slíbili. Nehádáme se a nežárlíme na sebe. Jo? Chci, aby to jako všichni věděli, aby tady jako v osadě nevznikaly nějaký zbytečný jako řeči. Tomu naší krizi. Tady tu trtičku odpadu. Hoď to do hrany, tak to zkusne. To je blbej nápad, já jsem si dělal srandu, ale mám tam vouchery na 80% slevu, můžu ještě něco přikoupit, aha, třeba pilku šukalku. To přece po tobě můžu pomenovat. Co? Ty to mi neudělá tohle, teď já se na to těším celý týden, jak souhle techniku přeříznu, pokosím všechno, co se nechá. Já mám pocit, jako by mi někdo přebral holku. Jo, počkej na mě. Ženo, jo, hele, je mi to jasný. Ne, taky jsem si tím prošel, když mi bylo 16 jako tobě. Člověk, víš, najednou zacítí, že přišel čas přijít o to panictví, co? Ne. Sámi to... Ne, na kluka prostě panictví najednou začne tlačit a on ví, že se toho prostě musí zbavit právě teď. Ale nekecej, prosím tě, vidím tu kosu, pak přijde křovináč a nakonec motorovka. Víš, jednoho dne přijde čas prostě a člověk začne s tou přírodou bojovat, chce si ji nahrábnout pod sebe. Chce jí pokořit, změnit. Tomu já říkám právě lesnický panictví. Ne, to není jako to opravdický panictví. No, holky, máš ještě spoustu času. Ale tohleto lesnický panictví prostě, to musí pryč. A já jsem ten nejlepší, kdo ti s tím poradí. Je správný, že jsi intuitivně vzal do ruky kosu, když jsi viděl, že tráva na lukách je vysoká. Já jsem rád, že zrovna ty, mladý kluk v dnešní době, místo aby si čuměl do nějakého blbýho iPadu nebo mobilu, tak se zajímáš o kosení. Ty. No. Jseš dobrý kluk, co cítí přírodu, víš co? Já ti tuhletu krasavici půjčím. Budeš první, kdo to s ním bude dělat. Budu s tebou, ukážu ti, co má ráda a co ne. Ty máš pravdu. Ty jsi chlap starýho střihu. Jdi na to, chlape. Běž. Já si tuhle tu svoji krastavici proženu před barákem. Ty jsi zelený jak sedma, ukaž mi to. A není. Je
ti to vydezinfikuju. Masakr, tyjo. Jindě, to mě strašně mrzí, že si o to panictví přišel do takhle dramatických okolností. Jak jako lesnický panictví, jako vynález pana Rubala, jako co? Proč tam šel kosit teda tu louku? Hrnoštice má 15, jo. Jo, tak tohle to je ta proměna jako v muže, jo. Tyjo, já jsem myslel, že se bavíme o práci v lese nebo na lukách, tyjo. Tyjo, já jsem blbej, jak daleko vidím, tyjo. Počkej, ale jako ona to chce, ne tak jako první den, jo. Zavaž mu to. Jo. Hele, Hindě, já jsem tě zavázaný, jo. Pomohl jsi mi s tou reklamou, víš co? Jak velkou plochu chceš se střihnout, co? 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 Já no, tak já to vezmu podle sebe, teda, no. Tak jako 10-13 mm, jo. Slečna potřebuje jako dobrý povrch, jo, rozumíš? Já vám to udělám Wimbledon. Mám na to sekajdu, pomenovanou po tvý mámě. Zmizni. Jo. Hindě, máš to tam střížený jedna báseň. Baldachínová peřinka je proti tomu hádr. To víš, jo. Jsi dobrý kluk. Poslušně hlásím, všechno je na dobrý cestě. Dašeno, já vím, že se o Arnoštíci bojíš, jo, ale Hinek to je sekáč prostě starýho střihu. Pěkně se mým to sesekru jako v bavlnce. No louku. Louku. Takový místečko. Já vím, že se bojíš klíšťat, jo, ale za to ručím. Ani kusadlo jsem jim to prohodil ze bíč. Ale víš co, já přinesu flašku, jo, ale napiš tam prosím. Košer, no. Jasně, já to tam čmarnu. A teď co pít nahoře? Tak co? No, věnec naší Arnoštice, ne? No, věnec. Davčo, to je paráda, člověče. Nepamatuju, kdy záhoří vonilo tráma Matil. Ta vůně se mísí jako se záhorským vzduchem, víš? A vytváří to takový jako, takový udér, tyjo. Člověk najednou cítí, že po dlouhý době se tady jako něco děje, že záhoří vlastně žije, že to jede prostě dál, to je paráda. Co záhoří dokáže udělat z Pražáka z Vinohrad, viď? Kvalitního člověka, který dokáže postavit takhle jeden základ na skleník. Ne, ale ty víš, jak jsem to myslel, ne? Nevíš? A ty víš, jak jsem to myslel, ne? No, to byl dobrý táto. Hele, v zálohách jsme se učili, že oslovovat druhá prostě je dvojslabičně, rozumíš? Na třetí slabiku v boji není čas. To jo, no, ale hele, na Helču naprosto jako nesnáší. Hele, to je přesně orientovaný na jich, to je paráda, ty jo. Ale budeš to betonovat, aby se ti tam jako něco nepodhrabalo, víš? Jasne. Pak to uhlaď pěkně jako kleťákem. Nemáš kleťák? Podej mi basu. No, vercaj, basa nevercaj. Jo, jo. To krásně rovný, ty jo. No, jasný, ty jo. Starý, dobrý kleťák. Jsi takový zarostlý, jako. Takový divoký, jako. Ivčo, to bude přesný jak egyptský pyramidy, tohle. V sousedská být pomoce. Dáme pivso na Vildo. Jasně, Davčo. To je vždycky takhle s těma sajtnama. Sajtna. No, klidně si čtí, Ivčo. Rovnost tyče, to je věc prostě mezi nebem a zemí. Tak... Šprajc rochně. Šprajc, pamatuj si to. Jasně, šprajc, prostě to zaheftujem. A sekne mu to, Davčovi, co? Teďko, jak jako zdivočené, jak to... Ty fousy, jak co? No jasně, to pustot. Humpolák, tady není krakono. No, to je bytost od Humpolce, která hlídá tady naše lesy právě. A on má jako nazírání světa, tady od nás Vysočiny, víš? Takhle to je. Už nám bude Humpolák nakloněný a duch zahoří, posvětí naší práci. Já na to taky koukám jako blázen. Ale počkej, no. Už jsi přemýšlel, jako, co budeme stavět dál? No přece skleníkem to nekončí, ne? Kůlna by Davčovi slušela? No. Kam dá Davča mafla třeba? Přece nebudeš mít mafla v kuchyni, přece ne. No. Ale to je jedno, jestli něco schvaluje nebo ne. Ale těhotný ženský nejsou usnášení schopný. Ona tohleto ocení později, neboj se. Ale já vím. Hele, musíme dodělat ten skleník a příští týden se rovnou prvná prostě na tu kůlnu. Říkám ti, že není usnášení schopná, rozumíš, jo? Ona neví, co chce a co nechce. Lidi hormony lítají sem tam, prosím tě. To nemá smysl vůbec řešit, prosím tě. Jo, příští týden přivezu z Jihlavy šukalku. Přímočarák, mytací pila. Ty práce se šukalkou, to je jako kdyby si skládal symfonii. Když se ženská dama zlobí, se šukalkou na všechno zapomeneš. Já to doporučuju. Ne, já mám šukalku v Jihlavě, ale příští týden ji přivezu. Davidovi ji půjčím. My si teďko budeme střídat, vej. Co je? Je hysterická, vej. Velmi. To je krásný. Nádhera. Hele, ještě vybetonuješ podlahu. Jasně. Navozíš tamhle kompost a můžeš rovnou sázet. Jasně. Tak popojedeme, ne? Dáme? Hele, tak, na skleník, na kůlnu a na pražáky, co se z nich stávají pravý chlapy. Tak, na záhoří. Jasně, do druhé nohy, ale... Tak, nazdar. Hele, kluci, já jdu za Helčou. Jo. Pro basu si přijdu zítra ráno, jo? S ním tahat nebudu. Čau. Ahoj, dobré ranko. Já vás nebudu dlouho rušit. Já si jdu pro tu basu. Ne. Proč bych si jí měl brát? To si děláš srandu. No ne. Fakt tady není, jo? No ne. To je rok, ty. Ne, to je vykradačka. Ty tohleto. Tady musíme mít nějakou straku, ne? A najde, ty. Víš co, já zavolám chlupaty. Každý zdržení může být pro tu moji basičku osudný. Kde? Jako Franka, jo. No, hele.
Byl tam můj starý dobrý kleťák, který jsem jako malý kluk dostal od svého dědy. Basa. Jo, a srovnal tam měl malou pletenou rukavičku pro malýho, až se narodí. No samozřejmě, musí se to prostě vyšetřit. Potom Ačko, se na hřebíku. Byly tam placítky. A ještě červený. Pojď, Lácečko, podívám se na to. Červený? Ti v mlíkárně jako počili tohleto fára, jo? Takhle je zadušený, jako máme volby vyřešené, vždycky volíme stejně, jenom jedna možnost. Jasně. A kvůli tomu volíš levici? Na zdarkucí. Co řešíte? Počkej, ale to fár má úplně jiný zvuk než sidecara. Ale mě tvrdil, že to má půjčený, aby to fár projel. Ale celý to nějaký takový divný. No ta bedna, žádnou, ale ten obsah Prahy nedozil. No tím kleťákem se zahlazovala první skruš naší studny. To je nejvýznamnější stavba naší osady. Měl stýblo tenkle ještě vlasy na hlavě. V ní špachtle, to je kleťák. Hele, ten kleťák má velkou emocionální jako hodnotu pro mě. Teď já jsem plakal. No tady, když jsem odcházel v sobotu minulý týden ze šichty Prahy na tomhletom skleníku. No. Južan nemůže být podezřelý, toho se škrtní. No, já to nechci říkat, nechci roznášet žádný jako klepy, ale vypadá to, že Južan je milionář. Tak proč by krat bednu z nářadě? No. To si ze mě děláš prdel, Franěk, ne? Co to děláš teďko? No, tak jsem psá, ne? Jak já tě můžu ovlivňovat? Hele, Južan píše, že pořádá sledování voleb. Jdeš tam? Servali v Rýmenově. No, s ajťákama, no? Nazdar. Červeným meďákem. Ty trochu se stydím. Tak jenom tak podně. Hezky se to zabarvuje, pravice krásně. Jedna, dva, jo. Trocha národovců. Bezva, ty jo. A socky ztrácej. Promiňte se, ale. Jo. Ale no co je, ty jsi volal tyhle ty hipstry? Jo. Ale co tě, ty tvoji nevědí, jak vypadá česká vlajka. Ty jsi banda huličů. Prosím tě, teď volíme přece všechno pořád stejně. Můžeš mi nějak vysvětlit? Tehle, no to je sráda. Cože? Taky? Petře, já to nedávám tady. Promiň, já to koukám doma. Hele, no, můžeme si promluvit. Chci říkat, co chce, ne? Co tě do toho? Ježišmarja, ne? Viď? Ty jsi zahodila hlas, který mohl získat někdo, kdo by bránil tuhletu osadu naší. A tuhletu krásnou naší vlast. Jak před kým? Před kým? Před touhletou požáhanou dobou, ne? Myslela jsem, že jsi dozrál a jsi tolerantnější. Já mám přece právo na svůj politický post. Ne, ne, nikdo nemohl tušit, viď? Že budou volit podle toho, co má kdo na hlavě. Ne v hlavě. No nějak ne. No ne, neprojevím. Já jsem nevyplačil ani Drozda. Viď, já neplačím ani toho holuba, co nám sere na parapet. Hele, co je ti do našich politických názorů? Prd! Hm? Přesně. Ne, počkej, Ráďo. Hele, buď tak hodnej, nepleč se do toho, jo. Dobře, omlouvám se. Promiň. Promiň, Promiň, Ráďo. Jak kdo, že jo? Ne, počkej, ne, tak vydáme okurky a časneč. Jo.